Milí bratři, milé sestry, dnešní slova z Markova evangelia nás vyzývají k hlubšímu pochopení a zamyšlení se nad naším vztahem s Bohem a k nám samotným i ostatním. Ježíš se v našem textu setkává s farizeji a zákonníky, kteří kritizují jeho učedníky za nedodržování tradičních očistných rituálů. Tato situace nám ukazuje, jak snadno můžeme sklouznout k formalismu ve víře, ale také v konání v našem životě. Kolikrát se i my soustředíme více na vnější projevy, než na skutečný obsah? Ježíš nás varuje. Tento lid mě ctí rty, ale jejich srdce je daleko ode mne. Zamysleme se prosím nad tím, zda to, co konáme, nejsou jen prázdná gesta a tím naše srdce není proměněno v lásku a pochopení druhých. Další důležitý bod, který Ježíš zdůrazňuje, je rozdíl mezi božími přikázáními a lidskými tradicemi. Říká, opustili jste přikázání boží a držíte se lidské tradice. Jak často se i my držíme svých zvyků a tradic, aniž bychom se zamysleli nad jejich skutečným významem? Tradice se pak stávají prázdnou schránkou bez toho, aby nás obohatili a propojili s našimi předky. Nezapomínáme také přitom na podstatu božího poselství lásky a milosrdenství? Ježíš nás učí, že to, co nás skutečně znečišťuje, není zvenčí, ale z našeho nitra. Nic, co zvenčí, vchází do člověka. Nemůže ho znesvětit, ale co z člověka vychází, to jej znesvěcuje. Toto je revoluční myšlenka, která nás vyzývá k hlubokému sebezpytování. Nejsou to vnější okolnosti, které nás činí hříšnými, ale naše vlastní myšlenky, slova a činy. Vždy musíme mít na paměti, že slovo tvoří. Bůh tvořil a tvoří slovem, myšlenkou. Člověk zrozen k obrazu Boha též v omezené míře tvoří slovem. Tak jak slovem můžeme povzbudit, tak slovem můžeme i člověka udupat do země. Je někdy těžké a i já si musím dávat pozor, abych někdy nereagoval slovy neuváženě. Mám vždy na paměti, nerozčiluj se. Počkej, přenech teď tuto chvíli Hospodinu. Vyčkej aspoň hodinu, ne-li do druhého dne. Pak svými slovy reaguj, třeba to není tak, jak se to nyní zdá. Pomáhají mi také slova Ježíše, a to z Markova evangelia, kdy řekl Petrovi, jdi mi z cesty, satané, jsi mi kamenem úrazu. Doporučuji si to říkat je v duchu, ne nahlas. Bratři a sestry, Ježíšova slova nás vyzývají k upřímnosti a autenticitě. Nejde o to, jak vypadáme navenek, ale o to, jací jsme uvnitř. Zaměřme se prosím na naší vnitřní proměnu. Prosme Boha o čisté srdce a upřímnou mysl. Pamatujme, že pravá zbožnost vychází ze srdce a projevuje se v lásce k Bohu a bližním. Nechť nás Duch Svatý vede k hlubšímu poznání Boží vůle a k životu. Amen.